Tak co, jaký máš pocity z našeho vyrážení? No, tak dneska zpoždění není úplně to nejlepší, co by si zpoždělal. A začíná mi trochu zima, ale už se těším, že půjdu na kafe, ale nějakou dobrotu a budu si číst. A taky je příjemná ta atmosféra toho, jak se jde někam po cizí. Surfuje. Ale ten Isar je úplně na druhé straně, to půjdeme podle mě půl hodiny. Ten park vede ještě úplně nejvíc daleko. High mountain, it's Alps, so it is a beautiful place. I think living here would be wonderful, but you know, closest town is an hour away, so nothing much, but look at this. Sometimes.